Čus lidi, já si tam u dalšího videa a dneska si ukážeme rozborku DL60 SOCOM, ale manuální verze. Protože se mě na to ptal jeden fanoušek, tak jsem si řekl, proč ne. Protože tuto rozborka, tuto zbraně je mega jednoduchá, tak jsem to rovnou vrhnem. Jako první dáme zásobník a sundáme tlumič, to je jasný. To nemusím snad ani říkat. No a potom, jako u reálných verzí nebo u plynovek, se sundá závěr skrz tady tu ten záchyt závěru v manuální verzi, to je pojistka, jo. Tady si nastavíme polohu, takový zobáček, z druhé strany vyčukneme a závěr můžeme sundat. Tady tuto tělo rozebírat nebudu, protože tam není nic jakoby důležitýho, nebo jako je tady mechanismus tuto cvakání, ale to mi přijde nepodstatný rozebírat takhle celý. Koukneme se na to důležitý, čili na pružiny hlavy a hop-up. Tady vlastně nejde nastavit. Každopádně vytáhneme první tady tuto pružinu na tuto vlastně trnu, řekněme. A teď musíme vyndat druhou pružinu, tu hlavní vlastně. Takhle je na tutom zobáčku, pamatujte si, jak jste ho vyndali, jo. Protože tak to musí jít zpátky, na druhou stranu nejde. To si potom ještě řekneme, až to budeme skládat. Jo, tady vlastně válec. A samotnou hlaveň. A vlastně zbraně rozebraná svým způsobem. Ještě se koukneme víc dovnitř. Tady je vlastně ten válec. Je docela maličký na to, jak velká zbraň to je, ale svým způsobem těsní dobře, ale bylo by lepší, kdyby tam byl větší samozřejmě. Pokud bychom se chtěli dostat k hop-up gumičce, což už je trošku těžší, tak budeme muset vyndat vlastně tady tuto, co se teď hejbe. Jo, to drží takhle na pinu, to nadzvednete jednu stranu a ono to takhle vylítne. Bacha na pružinku, není tam nějak připevněná. A teď se dostaneme k hop-up gumičce a k té základní hlavní, tím, že odšroubeme tu ty tři šroubky. Jo, a tady je vlastně nevýhoda toho, že to je vlastně slisovaný a nejde to otevřít tak, jak by mělo, že to musíte takhle nastevřít. Jo. Bacha, ať se nic nezlomíte, a z druhé strany tu hlaveň prostě povytáhnout. Takhle ven. Jo, protože jak vidíte, když to zaostří, tak to vlastně nejde vyndat celý, že to je jenom takhle. S tím způsobem jako řeknu nakřuplý. A hlaveň pak musíte takhle vytáhnout. No, jak můžete vidět, já už ji mám trošku utěsněnou, aby to lítalo trošku líp. Každopádně já teď vyčistím hlaveň, ať není špinavá. A za chvilku se vám ozvu, až to budu zase skládat. To je vlastně rozebraný úplně celý, teď to jdeme složit pěkně. Hlaveň, potom co jsem ji vyčistil, teď vrátíme pěkně vlastně do vnější hlavně, tu vnitřní. To tady vysvětluji jako debil vždycky. Jo, tady vidíte, že zobáček, ten zaleze pěkně sem. Tak teď sem vrátíme tuto blbost, pružinku dáme sem, a nacvakneme zpátky tak, jak to patří. Jak vidíte, sem se to prostě nacvakne. Tak, teď vlastně to stačí vrátit zpátky do toho závěru. Takže budeme postupovat vlastně úplně stejně, jak jsme to rozebrali. Akorát pospátku. Napřed hlaveň.
Teď se tam dá. Tady. Válec. Jo, a teď hlavní pružina tady s tím malinkým trnem. A dávajte si pozor, je takhle vytvorovaný. Tu tím vlastně teď takhle dolů a tu tím nahoru. Jo. Tím způsobem, jakoby, když držíte zbraň, tak to je naopak. Jo, ale takhle, když to máte položený, tak tuto musí jít takhle nahoru. Jo, a zacvakne se to pěkně. Takhle. Ty drážky se zacvaknou sem do toho. Když to zaostří, tak vám to ukážu. Jo. Takhle. To tam má jít. Tak. Jo. Vidíte, že se to vrací. Tak a teď tam vrátíme tuto pružinu. Tutím to musí jít dolů. Takhle to tam drží. Teď celý tu ten závěr. Máme na zbraň. Jo, teď to musíte natáhnout tak, aby se vám tady udělala takhle kulatá dírka. A vrátíte tam tady pojistku. Tak. Taka, taka. Zkusíme. Zbraň střílí. Tak. To byla rychlá rozborka, zborka tady DL60.com, manuální verze. A pokud byste chtěli nějaký další rozborky, samozřejmě pište do komentářů. A to je všechno, tak je zatím čus.